Tak ještě jednou dobrý podvečer. Vítám vás na dnešní Masarykově debatě. Po téměř dvou letech se opět setkáváme a já mám radost, že se to podařilo uskutečnit takto v kontaktní formě, i když bohužel z jistých epidemiologických nařízení se nás dneska nemohlo sejít víc než 150. Takže ti, co sedíte tady, tak gratuluji, že jste se dostali mezi prvními 150. Ti, co nás sledují online, tak doufám, že budou mít zážitek neméně intenzivní. Mé jméno je Miloš Gregor, na katedře politologie působím jako odborný asistent a dnešní debatou vás budu provázet. Tezí dnešních Masarykových debat je tato. Bytová krize v České republice má být řešena intenzivní regulací ze strany státu. Proto, abychom se o tomto tématu mohli bavit, jsme si pozvali čtyři hosty. Dva z nich budou tuto tezi obhajovat a dva z nich by měli tezi rozporovat. Po mé levici jsou hosté, kteří budou tezi obhajovat. Jsou jimi Jana Maláčová, která je sociálně demokratickou političkou, zastávající od července roku 2018 post ministryně práce a sociálních věcí ve druhé vládě Andreje Babiše. Vystudovala politologii na univerzitě ve Frankfurtu a následně politickou ekonomii Evropy na London School of Economics ve Velké Británii. V minulosti například pracovala na Ministerstvu pro místní rozvoj jako analytička fondů Evropské unie nebo byla zástupkyní kanceláře Senátu parlamentu České republiky při Evropském parlamentu. Druhým řečníkem dnešní debaty pro tezi je Matěj Stropnický, který je českým politikem, hercem, novinářem, vystudoval žurnalistiku, mezinárodní teritoriální studia a má doktorát z mediálních studií na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Do roku 2014 působil jako zástupce starostky městské části Praha 3 pro oblast bydlení a kulturu. Mezi roky 2014 a 2015 byl také radní a náměstek primátorky pro územní rozvoj a územní plán. V letech 2016 a 17 zastával funkci předsedy strany Zelených, začátkem roku 2020 ze strany odešel a v letošních volbách do sněmovny kandidoval za ČSSD. Po mé pravici sedí pan Vladimír Bruna, který je uznávaným investičním odborníkem. Po studiu na Fakultě financí a účetnictví na VŠE nastoupil v roce 2003 do společnosti Ernst & Young, kde pracoval především pro klienty z oblasti energetiky. Poté se stal finančním ředitelem Natland Group. Mezi lety 2012 až 2019 působil také ve společnosti Golden Gate. A druhým řečníkem proti tezi je pan Petr Bartoň, který vystudoval ekonomii na univerzitách v Cambridge a Chicagu, je členem řady mezinárodních skupin zabývajících se řešením aktuálních ekonomických otázek. Přednáší také na několika prestižních vysokých školách. Ve své pozici hlavního ekonoma investiční skupiny Natland se zaměřuje na výzkum a podporu investičních projektů. Masarykovy debaty nejsou jen tak ledajakými debatami, mají jistá pravidla, která zkusím teďka ve stručnosti představit, abyste věděli, co vás čeká. Na začátku každý z řečníků má 7 minut na to, aby představil svůj názor, svůj pohled na danou problematiku. Budou se střídat zástupci pro tezi a protitezi. Následně bude přibližně půlhodinová debata mezi řečníky. Na otázky, které na sebe třeba budou mít, budou moci na sebe reagovat, případně se jich doptám já. Ve třetí části bude prostor i pro vás, pro vaše dotazy. Pokud nějaký dotaz budete mít, já vás poprosím, abyste se přihlásili. Organizátoři vám předají mikrofon, abyste byli jednak slyšet tady nahoře na pódiu, a jednak aby ten dotaz slyšeli i diváci, co nás sledují na Facebooku nebo na YouTube. A pokud budete pokládat dotaz, poprosím vás, abyste se představili, abychom věděli, s kým máme tu čest a abychom se bavili, pokud možno, o nějakém výhledu spíše do budoucna, jak bychom si představili řešit bytovou politiku nebo bytovou krizi v České republice spíše, než se vraceli někam do minulosti. Při vstupu do této místnosti jste měli možnost odpovědět na to, zda sami s tezí souhlasíte či nesouhlasíte. A následně ke konci debaty se vás organizátoři zeptají podruhé, zda s tezí souhlasíte či nesouhlasíte. Tím pádem budeme moci změřit, která ze stran byla přesvědčivější ve své argumentaci a komu se podařilo více přesvědčit více diváků na svoji stranu.
Abyste věděli, při vstupu do této místnosti 41 z vás souhlasilo s tezí, tedy že bytová krize v České republice má být řešena intenzivní regulací ze strany státu, 63 z vás nesouhlasilo a 26 z vás zatím nemá názor. Tak já se těším a jsem zvědav, jak se podaří našim hostům přesvědčit ať už ty nerozhodnuté nebo zastánce druhého tábora. Ode mě to tuším pro tu chvíli vše a já možná nebudu zdržovat a rovnou předám slovo paní Janě Maláčové, aby nám představila svůj pohled na věc. Tak, velmi děkuji, hezký večer, dámy a pánové. Já jsem teda velmi překvapena, musím říct, že je tu tolik lidí. Myslím si, že to jasně dokazuje, že bydlení je extrémně aktuální a také akutní otázkou celospolečenskou, kterou je potřeba diskutovat. Takže děkuji za pozvání a na tu dnešní diskuzi se těším. Co se týká mých argumentů pro tezi, tak já velmi ráda nejdříve definuji základní pojmy a pro mě bydlení není komodita, pro mě bydlení není investiční příležitost, pro mě je bydlení základní životní potřeba, kterou si potřebuje naplnit každý z nás. To za prvé. Druhá věc, já jsem sociální demokratka a jako sociální demokratka si myslím, že stát, pokud trh nefunguje, tak by měl, zejména v těch oblastech, které jsou pro lidi základní životní potřebou a pro jejich existenci a emancipaci klíčové, tak by měl zasáhnout. A od tohoto se pak odvíjí samozřejmě mé argumenty. Já si myslím, že v téhle zemi jsme vyrostli a jsme vychováváni v tom, že člověk, který se snaží, pracuje, tak touží logicky mít vlastní bydlení. A byli jsme vychováváni v tom, že pokud se budeme snažit a budeme všechno dělat správně, tak šance naplnit si tuto základní životní potřebu a splnit si tento sen je velmi vysoká. Nicméně pro velkou část obyvatel, a zejména pro vás, pro mladší generaci, se tento sen o vlastním dostupném bydlení nekonečně vzdaluje. A je otázka, jestli se s tím dá něco dělat. Já si myslím, že odpověď je ano a že konat by měl zejména stát. A hned představím také, proč a jak. Když se podíváme na základní čísla, tak když si srovnáme tu statistiku v tom, kolik ročních platů v Evropě je potřeba na to průměrné vlastní bydlení vydat, tak Česká republika se pohybuje na chvostu těchto statistik. Tuším, že ty poslední čísla jsou, že na nákup bytu potřebujete v Česku 12 ročních platů, 12,2 průměrného ročního platu. A jenom pro srovnání země, které jsou nám podobné, ekonomicky, velikostně, tak se pohybují řádově úplně někde jinde. Irsko 3,1 ročního platu, Portugalsko 4,4 ročního platu. Z toho už jasně odvozuji, že máme problém. Nebudu ani mluvit o tom, jak drahé je potom nájemní bydlení. To samozřejmě pak adekvátně odpovídá a zvláště u nájemního bydlení je ještě ten další kumulující nebo související problém spočívající v tom, že jste ve velké, obrovské nejistotě. Asi každý z vás zná tu situaci, kdy jsou nájemní smlouvy uzavírány na rok. Každý před vypršením této lhůty trpí obavami, o kolik se mu meziročně skokově nájem zvýší, nebo zda si budou muset svoji situaci zase řešit, zase si hledat nové bydlení a tak dále. To znamená, že se nám to velmi prodražuje a já se domnívám, že stát by měl zasáhnout. Mluví se o tom dlouhodobě, každý politik, zejména před volbama, se ohání tím, že je potřeba s bydlením konečně něco udělat. A ten mainstreamový recept na vyřešení tohoto problému je, že se musí více stavět. Ale ty statistiky ukazují, že se staví docela hodně. Problém je, že se nestaví pro naplňování potřeb lidí, to znamená bydlet. A druhý související problém je, že nemáme kontrolu nad byty, které se postavily, ale jsou prázdné. Takže já si myslím, že řešení spočívá zejména v tom, aby stát přes daňový systém reguloval vlastně ten fakt, že byty se začínají stávat investičním zbožím, že slouží ke spekulacím a tím pádem pro lidi, kteří potřebují bydlet, nejsou dostupné. To je jedna věc, můžeme se pak pobavit v průběhu diskuze o těch cestách. A druhá věc je, myslím si, že stát musí začít sám stavět
a nabízet lidem, kteří jsou z nějakého důvodu příjmově slabší, tak dostupné bydlení. Ať už jsou to seniori, seniorky, mladí, mladé rodiny s dětmi, samoživitelky, handicapovaní nebo zaměstnanci státu, kteří nemají velmi vysoké platy, aby si dokázali na začátku své životní dráhy vlastnické bydlení opatřit. Takže dvě základní řešení. Stát musí vlastně nabývat bydlení a za regulované nájemné, za normální ceny lidem, kteří na to mají nárok, byty poskytovat, tak aby dokázal nastavit nějaký benchmark a dokázal konkurovat tomu trhu s těmi přestřelenými cenami. A druhá věc, zejména musí regulovat fakt, že byty se stávají komoditami, že poptávka značně převyšuje nabídku a tím pádem nám tady vzniká obrovská bublina a pak vedlejším produktem je to, že velká část bytů zůstává prázdná. Jenom v Praze, vím, že jsme dneska v Brně, ale jenom v Praze je takových bytů 70 tisíc. 70 tisíc prázdných bytů, kde nikdo nebydlí, protože se ten nákup vyplatí i tak, protože meziročně cena těchto nakoupených nemovitostí stoupá a lidé mezi tím nemají kde bydlet. Takže kdybych to měla shrnout, stát musí zasáhnout přes daňový systém a také změnit po 30 letech to paradigma a začít lidem pronajímat státní dostupné byty, tak aby trhu konkuroval a dokázal mít kontrolu nad trhem s bydlením. A tímto bych skončila. Děkuji. Opravdu jsem paní Maláčovou neutnul, ukazoval jsem, že má právě ještě chvíli času. Děkuji za vstupní argumenty. Nyní bych poprosil pana Petra Bartoně, aby předložil své argumenty. Já vás možná budu šokovat, můžu? Já si myslím, že některé krize skutečně mohou být řešeny a možná i, nevím, dočasně nebo možná i permanentně vyřešeny regulací. Například krize, která přijde náhle, povodně. Nikdo nechceme, aby, když je někde povodeň, aby všichni tam čumilové přišli a bránili záchranářům v práci. Není problém, regulujeme jejich přístup k té povodni a tím pádem je to dobré pro všechno. Krize bytová, a jenom mě jako prvnímu řečníkovi přísluší trošku nadefinovat, co považujeme za tu krizi bytovou, ať si to není jako, že říkáme, že tady nejsou byty, jenom říkáme, že jsou drahé, čili když říkáme, že je tady nějaká krize, tak je to krize primárně cenová, co se týče těch bytů. A to určitě není náhla, ta je tady už léta, samozřejmě stupňuje se, vůbec nemá smysl popírat, že tady něco takového je. My jsme tady, abychom vyřešili, jestli má nějaké řešení pomocí regulací. Já se tady zkusím, nebo pokusím se naznačit, že krizi nemůžeme řešit regulací, pokud je to krize nejenom táhlá, ale kterou způsobuje ta samotná regulace. Já se vám musím omluvit, já jsem ekonom a tím pádem svými ekonomickými brýlemi všechno považuju nebo všechno analyzuju pomocí nabídky poptávky. A jsem rád, že paní ministryně se mnou v podstatě souhlasila v té analýze problému. Je tady problém v tom, že poptávka je vyšší než nabídka. Zároveň si uvědomuju, že na této půdě pro mnoho z vás můžou být slova poptávka a nabídka trochu přisprostlá. Tak mě dovolte vám to připodobnit v tom, čemu možná budete rozumět mnohem více, a to jsou bitcoiny. Bohužel pro vás byty se staly bitcoiny. Jediný důvod, proč ten bitcoin tolik roste, je, že je nedostatkový. To je jediný důvod. Na druhé straně toho problému je, že my jako lidstvo, nejenom Česká republika, ale taky Česká republika, jsme neuvěřitelně zbohatli. Pro nás se nedostatkovost něčeho stala sama o sobě nedostatkovou. V minulosti, když vaši rodiče, prarodiče si chtěli něco koupit, tak na to nejdřív museli našetřit nebo si půjčit. Nejenom na byty, to už je taková ta poslední věc, na kterou dneska šetříme. Možná někdo ještě na auto.
spousta z vás nějakou z druhé ruky plechárnu si může koupit, aniž by si zásadně na to šetřil. Ale dřív si lidi museli našetřit na všechno, na televizi, na pračku a na všechno ostatní. Mnoho z vašich rodičů se možná právě kvůli tomu šetření na pračku rozhodlo vás mít. Kdo nepochopil, vygooglete si, o čem byly Husákovy děti a půjčky na pračky. Takže to, že tady máme nedostatek něčeho, znamená, že tam ty ceny rostou. Rozdíl mezi byty a bitcoiny je ale v tom, že na rozdíl od bitcoinu, kterých nakonec bude těch 21 milionů, a potom skutečně, jako, když bychom měli mít cíl, že tak jako chceme každý, aby měl jeden byt, tak pokud potom budeme chtít, aby každý měl jeden bitcoin, no tak jinak než regulací toho asi nedosáhneme, protože je tady omezené množství. Ale byty, ty mají tu úžasnou výhodu proti bitcoinu, že se dají vytvářet i za těch 21 milionů, víc a víc. To znamená, jediné dva způsoby, jak by potom regulace mohla pomoct, je, když máte vysokou poptávku a sníženou nabídku, no tak musíme tady hledat dneska, jestli regulace může buď to zvýšit nabídku, anebo ponížit poptávku. Ponížit poptávku regulace určitě může. Například, když nezvládneme globální změny klimatu, tak se nám jako Evropanům vyhne golfský proud a po Praze budou chodit lední medvědi. Potom určitě cena bytů v Praze klesne. Vy v Brně se moc neradujte, OK, jste trošku jižněji od Prahy, takže možná ne lední medvědi, ale minimálně tak losy sobě určitě. Ostatně jste na to připravení, máte tady ulici Losovu, tam budou ti losy a samozřejmě v Soběšicích budou ti soby. Ale jinak si moc nedokážu představit, jak můžeme ponížit poptávku, právě proto, že, jak říkala paní ministryně, je to tím naším vysněným cílem. A limitovat tu poptávku, jakože zakazovat lidem ten vysněný cíl, tady možná budeme chtít potom limitovat, a k tomu se určitě dostaneme v následné debatě, na to tady není prostor, k té otázce o těch zlotřilých investorech nebo investiční poptávce, že je tady představa, že pokud tu zregulujeme, tak najednou zase dosáhneme té rovnováhy, škrtneme ty investory a vyrovnáme to a najednou budou ceny klesat. To si myslím, že není realistická cena, jak skrze regulace dosáhnout ponížení té poptávky. Teď teda ta druhá jediná alternativní možnost, může regulace zvýšit nabídku? No pokud budeme stát, pokud bude stát z vašich daní platit byty, pravděpodobně panelákové byty, tak se určitě zvýší ta nabídka, ale problém dnešní nabídky není v tom, že tady není nikdo, kdo by chtěl nebo byl schopen stavět byty. Problém té nabídky je, že právě je to ta státní regulace, která brání v tom stavění bytu. Ze 190 zemí na této planetě je pouze 11 zemí, kde potřebujete při stavebním povolení víc separátních jednání a vyřizování úřadů. U nás je to 21. 11 zemí to má víc, maximum na této planetě 26. Máte jiné země, kde stačí 8. Proto jsme 157. nejpomalejší na světě ve stavění bytu. Tohle je přesně ta regulace, která může pomoci, ale ne tím, že ji zavedeme, ale že ji odbouráme. Potom se můžou začít stavět byty a skrze zvýšenou nabídku, na rozdíl od bitcoinu, se dosáhne té rovnováhy a ceny budou moci přestat růst. Jinak jakákoliv další regulace, konkrétně v té bytové otázce nebo jakékoliv jiné otázce, kterou můžeme vyřešit tím, že těch věcí postavíme víc, bude jenom, že si budeme omezené množství rozdělovat za ceny a náklady někoho jiného a tím pádem budeme mít sice všichni stejně, ale zůstaneme všichni stále tak chudí, jako v každém regulovaném systému. Díky. Děkuji a poprosím o úvodní slovo i Matěje Stropnického. Tak, dobrý večer. Především si myslím, že je dobré si uvědomit, že bytová politika, ne teď bytová krize,
ale bytová politika v České republice od roku 1989 vůbec neexistuje. Tady prostě není nikdo, nic, žádný zákon, žádné programy, které by nějakým způsobem relevantně se snažily tu situaci řešit, kromě až těch úplně nouzových dávek na bydlení, příplatku a tak dále, v hodnotě celkem kolik, 10, 12 miliard korun, něco asi takového, ale tady není vůbec žádná aktivní bytová politika státu, většinou ani obcí ne. Naopak, obce vesměs, na které byly převedeny bytový fond po roce 89, tak velká část tohoto fondu byla privatizována. V době, kdy jsem přišel na radnici Prahy 3 v roce 2012, tak ta privatizace ještě pořád běžela. Byl to jeden z podstatných příjmů všech těch obcí, ostatně po celé republice, zejména ve městech. A proto máme dneska jaký rozvržení vlastně té struktury toho bytového fondu. 75% lidí bydlí ve svém. Asi 20% lidí bydlí v nájemním bydlení a asi 5% jenom v soukromém nájemním bydlení. A asi 5% lidí jenom bydlí v nějaké formě obecního, veřejného, možná, že někde jsou i zbytky nějakého státního bydlení, nejsem si tím úplně jistý, myslím si, že to jsou spíš asi úplné výjimky. Čili to je vlastně velká anomálie vůči zbytku okolního světa, minimálně v rámci Evropy. To taky komplikuje celou řadu věcí, například zvyšování daní z nemovitosti, protože prosazovat takovou agendu proti 75% lidí, kteří vlastně bydlí ve svém a kterých by se potenciálně taková věc týkala, je samozřejmě politicky velmi obtížně průchodné, přesto jsou blázni, kteří to zkoušejí. Druhá věc, kterou chci zmínit, je, co nám ukázala pandemie, protože do té doby bylo dost nejasné, jakým způsobem má, ať už je to nedostatečná výstavba, jak říkají investoři nebo developeři, nebo stavební řízení, které je pomalé, nebo připomínky spolků a ekologických organizací, když tu ještě nějaké byly, tak které z těch faktorů mají na co v té oblasti bydlení rozhodující vliv? Nebo Airbnb třeba. Ukázalo se právě, že zatímco během pandemie klesaly vesměs ceny nájmů v bytech, právě protože Airbnb třeba, nebo vlastně celý turismus byl omezen, tak vlastně tahleta část toho segmentu bydlení vlastně se změnila, tak ceny bytů, kupní ceny nemovitostí rostly veselé dál. Naopak, dokonce se ten růst akceleroval, protože během té pandemie jednak lidé měli určitou omezenou spotřebu, nemohli spotřebovávat tolik, kolik by si představovali, a jednak se vlastně tím pádem akumulovaly prostředky a notabene ještě bylo velmi nejisté, která z odvětví hospodářství vlastně, jakým způsobem se bude kterému z nich dařit, zatímco ta investice do těch cihel, ta investice do těch kamenů, do toho domu je prostě u nás považována pořád za nejobvyklejší. To znamená, pandemie třeba ukázala, že ty vlivy na typy bydlení a jejich růst v nájmu versus kupní ceny, tak jsou odlišné. Potom jsou ale faktory, které chci zmínit, abych se úplně neopakoval oproti tomu, co tady už zaznělo, ale s něčím už možná v tom budu trochu i polemizovat. Jedna věc, která zaznívá opakovaně, je, a zazněla ostatně samozřejmě už i tady, je, že u nás jsou příliš komplikovaná stavební řízení. V době, kdy jsem byl náměstkem primátorky pro územní rozvoj, tak jsem do tohoto problému měl opravdu velmi detailní vhled a musím vám říct, že to je především tím, že prostě velcí investoři, developeři žádají víc, než jim umožňují územní plány. Zaprvé si většinou nakoupí levnější pozemek, který je ovšem polem, takže potom musí měnit územní plán, což trvá nějakou dobu a není na to žádný nárok, děkuju, tak to zkrátka samozřejmě prodlužuje tu dobu té výstavby a tu oni si pak započítávají do těch statistik. No a druhá věc je, že málo kdy chtějí stavět tolik, kolik ten územní plán, když už náhodou si koupí stavební parcelu, málo kdy chtějí stavět tolik, kolik ten územní plán skutečně povoluje, ten regulativ. Když povoluje 6 pater, vždycky zkusí 8 nebo 10, což je samozřejmě věc, která zase prodlužuje to stavební řízení. Takže já teda vidím z velké, a tohle to byla prostě opakovaná praxe, ano, já ji klidně rád omezím na svou pražskou zkušenost. Druhá věc, méně zdanění. Říkali nám loni, když se zruší daň z převodu nemovitosti, která byla příjmem státního rozpočtu ve výši asi 12 nebo 14 miliard, platila se z každého převodu nemovitosti, to znamená, když investor postavil, prodával kupci, tak ji musel zaplatit ten kupující, čili vlastně to zvyšovalo cenu pro toho kupujícího, pro vás třeba,
pro vás těžko, ale pro vás třeba, tak říkali nám, že tohle to zlevní ty ceny těch bytů. Ve výsledku ten meziroční nárůst celorepublikově je o 12% od loňského roku, kdy se už dá srovnat vlastně, kdy se dá jakoby zjistit, jestli ta daň měla tenhle ten efekt nebo ne. Čili státní rozpočet se připravil o 12 až 14 miliard a tyhle ty peníze, protože se nesnížily o ně ty ceny těch nemovitostí, tak se staly navýšením marže těch developerů. Jo? Čili tohle to byla další falešná argumentace, kterou jsme si tady vychutnávali celá léta. A teď je výsledek jaký? Nedostupnost bytů, ne, že by to byla bytová krize, že lidi nemají vůbec kde bydlet, ale jako nedostupnost těch bytů, zejména pro mladí lidi, tak aby si mohli založit rodinu, aby se nemuseli zadlužit na začátku svého života, na celý život, aby vůbec dosáhli na hypotéku. 70% hypoték dneska jde tý nejbohatší pětině obyvatelstva, to znamená 70% hypoték jde nejbohatší pětině obyvatelstva. To znamená, drtivá většina lidí, co tady sedí v sále, samozřejmě na hypotéku nikdy ani nedosáhne. A proto je potřeba, aby stát začal bytovou politiku znova realizovat. O tom doufám, bude potom ještě další část té debaty. Vedle regulace toho bytového prostředí je potřeba nabízet i alternativu. Tou regulací je zvyšování daně z nemovitosti. My jsme v těch volbách třeba navrhovali, aby to bylo od čtvrté nemovitosti, tak aby to nezasáhlo lidi, kteří bydlí v jednom svém bytě. Jeden třeba mají pro nějaké svoje potomstvo, pak mají ještě nějakou chatu, aby to bylo od čtvrté nemovitosti, tak aby jsme se vyhnuli tomu, že to vůbec není možné prosadit. Aby to skutečně mířilo až na ty lidi, kteří si pořizují byty další a další, protože je to ta nejvýhodnější investice. To znamená na podnikání. A z toho podnikání mají prostě odvádět vyšší daň než lidé, kteří v těch bytech pouze bydlí. No a vedle toho samozřejmě mají být ale i nějaké alternativy. O těch mluvila Jana Maláčová. Ty spočívají v našem pohledu jednak v tom, že 5% z každého developmentu nějakého většího mají ty investoři věnovat na obecní bydlení, tak aby se prostě vytvářela alternativa. A vedle toho má byty začít znovu stavit i stát. Děkuji Matěji Stropnickému a o poslední vstupní. O poslední vstupní argumenty poprosím pana Vladimíra Brunu. Dobrý večer. Já děkuji za velmi milé pozvání. Vždycky rád se do Brna podívám, protože se mě tady líbí. Jsem rád, že jsme se ocitnuli takhle ve vybrané společnosti. Máme tady politiky, máme tady ekonoma. Já jsem spíš člověk z terénu, takže já se snažím být srozumitelný a jednodušší, takže asi moje řeč bude trošku kratší. Jak pan kolega Bartoň říkal, dnešní otázka dnešní diskuze zní, jestli bytová krize má být řešena intenzivní regulací ze strany státu. Já si nemyslím, že bychom v České republice bytovou krizi měli. Já bytovou krizi vnímám tak, že lidé nemají kde bydlet. Myslím si, že většina z nás má kde bydlet, samozřejmě je pár lidí bez domova, ale to tady asi bohužel nevyřešíme. Bytová krize podle mě není. Co mě ovšem trápí, jsou drahé ceny bytů. A já se ptám, proč jsou byty drahé. Otázka je velmi jednoduchá. Byty jsou drahé proto, protože lidé kupují. Kupují je proto, protože nevěří státu. V jakémkoliv státu, kde lidé málo věří tomu státnímu zřízení, tak si chtějí zabezpečit vlastní bydlení. Dále lidé kupují byty proto, protože nevěří důchodovému systému. Mám ve svém okolí spoustu lidí, kteří koupili byt jako nějaké zajištění na svůj budoucí důchod, protože věří, že pronájem toho bytu jim zaplatí budoucí důchody. A v neposlední řadě lidé se bojí vysoké inflace. Teď jste možná byli svědky z toho, že od srpna se vyhlašovaná míra inflace České národní banky zvyšuje. Teď ta inflace je někde okolo 5%, na konci roku se očekává inflace 7% a Česká národní banka v reakci na to zvýšila úrokové sazby. Lidé v tomto státě mají na účtech 5 bilionů korun a pokud je inflace někde okolo 7%, tak vlastně ta inflace jim každý rok smaže 350 miliard z jejich úspor. Proto tyto úspory parkují do něčeho hmotného a parkují je hlavně do bytů. Dále se ptám, kdo profituje z vysokých cen bytů a odpovídám, že z vysokých cen bytů profituje
hlavně stát. U všech novostaveb se platí 15% DPH při prodeji bytů. Pokud byt stojí 5 milionů korun, do státní kasy jde z DPH 750 tisíc. Za posledních 10 let ceny bytů zdvojnásobily, takže pokud ten byt zdražil z 5 milionů na 10 milionů, tak do státní kasy jde 1,5 milionů korun. A v neposlední řadě, jak tady zmínil pan Stropnický, pan kolega Bartoň, v Čechách je velmi složité stavební řízení. Jsme někde na 157. místě žebříčku v tom, jak je složité tady stavět, jak dlouho trvá povolovací proces. Jsme na tom o trochu lépe než Kamerun, ale hůře než Honduras. Pro srovnání, Německo je na 29. místě, Rakousko je na 31. místě tohoto žebříčku, Maďarsko na 49. a Slováci jsou někde okolo 130. místa. Já si nemyslím, že regulace bytové politiky by přinesla něco dobrého nebo byty zlevnila. Já si myslím, že úlohou státu by mělo být, aby dal právní jistotu občanům, aby dal právní jistotu investorům, aby dal právní jistotu developerům. Měl by se určitě zjednodušit celý proces stavění a stavebních povolení a určitě by stát měl lépe investovat do infrastruktury. Jsem svědkem toho, že malá města a vesnice se vylidňují, protože je složitá doprava a lidé se stěhují za prací. Pokud byste se dostali z Vyškova do Brna za 15 minut vlakem, asi byste nepotřebovali kupovat drahý byt v Brně, protože byste dojeli velmi jednoduše z Vyškova. Můj kamarád byl před půl rokem v Japonsku, nedokázal sehnat hotel blízko toho, kde měl svoji konferenci a bydlel 300 km od toho místa, protože dojel za 50 minut vlakem. Když jsem jel dneska do Brna, tak vzdálenost Praha-Brno jsem jel 5 hodin. A kdybych byl rychlý cyklista, tak možná jsem z Prahy v Brně rychlejc na kole než vlakem. Paní Maláčová mluvila o koncepci bydlení. Já jsem svědkem toho, že politici hodně mluví, ale za posledních 20 let jsem neviděl, že by jakýkoliv politik přinesl nějakou rozumnou koncepci. A myslím si, že pokud postavíme více bytů a zjednodušíme celý proces bydlení, bydlení nebude tak drahé. Děkuju. I panu Brunovi děkuji za jeho vstupní teze a nyní máme prostor na to, aby na sebe řečníci reagovali. Co jsem tak mohl pozorovat, tak během jednotlivých proslovů už si psali poznámky a vyměňovali argumenty se svými spoluřečníky, tak věřím, že tady nějaké reakce nastanou. Tak já možná se zeptám první tábora pro tezi, zda jsou nějaké argumenty, na které by rádi reagovali. Tak paní Maláčová. Děkuju. Je potřeba si vyjasnit, že já se také myslím, že se má zjednodušit stavební řízení a že se má více stavět. Ale otázka je, kolik více se má stavět a zda to bude stačit. A ta moje odpověď je, že pokud je ta poptávka daná zejména investičním hladem ze zahraničí, tak bychom mohli stavět 100 000 bytů ročně, nebo 50 000, abych nepřeháněla, a stejně se bydlení nezlevní, protože ta příčina toho hladu je úplně někde jinde. Je dána tím, že se vyplatí prostě stále, uvidíme, jestli se to bude měnit tím, jak rostou úrokové sazby, ale že se stále vyplatí, je to nejnodušší, nejspolehlivější investovat do bydlení, i když tam nepotřebuji bydlet. A když jsem zmiňovala, že bydlení je pro mě základní životní potřeba, tak to je jakoby nezdravý ekonomický mechanismus, který má ještě, kromě toho, že platíte za bydlení mnohem více, než byste měli, my všichni. A správně tady zaznělo, že většina z vás na vlastní bydlení nedosáhne, pokud se něco nestane. Většina z vás, nenamlouvejte si, že dosáhnete, nedosáhnete. Bude to jako na západě. Bude to prostě bohužel tak, že většina z vás, pokud se něco razantního nestane, na bydlení nedosáhne. A budeme platit všichni za bydlení mnohem více, než bychom museli. A bude to znamenat, že pak budeme mít nižší kvalitu života. Nebudeme mít tolik peněz na cestování, na kulturu, nebo na vzdělávání. A to je podle mě špatně, protože
člověk nemá dát velkou část rozpočtu na bydlení. Druhý argument je, no to kvalita bydlení není jenom prostě o ekonomických nákladech. Asi se shodneme na tom, že bydlení má být o utužování sousedských vztahů. O tom, že když víte z bytu nebo z domu, tak chcete mít veškeré občanské zázemí nebo vybavení kolem sebe, protože to také zvyšuje kvalitu života. Když se bude bezmezně jenom stavět, aby se uspokojila ta neuvěřitelně rostoucí poptávka, tak to povede k tomu, že budeme mít města duchů, kde nebude žádná infrastruktura. Asi znáte všichni tu urbánní teorii, která říká, že zastavěné území začíná prosperovat, pokud je hustota obydlení, zjednodušeně řečeno, na úrovni minimálně 3 pater, protože pak kolem vzniká veškerá ta infrastruktura. Obchůdky, restaurace, různá kulturní zařízení. A pokud budeme neustále jenom stavět, tak se, kromě toho, že to má ekologické aspekty, tak se ta kvalita života významně sníží. Tak stavět ano, ne bezmezně, a pojďme celou tu situaci s bydlením regulovat, protože pak nám všem se sníží náklady, zbyde více peněz na kvalitu života, zároveň se pravděpodobně dostane na bydlení pro všechny, kteří potřebují bydlet. A nemám nic proti tomu, pokud se někdo chce zajistit a na stáří, ale tady se bavíme o spekulantech, kteří nakupují byty v tisících nebo v několika tisících, platí hotovostně a platí v cizí měně, a to by nemělo být v podstatě to jádro problému. My potřebujeme, aby lidé, kteří v této zemi žijí a pracují, tak aby měli vysokou kvalitu života. A proto je potřeba ta regulace. A regulace, to ještě jedna reakce na předřečníka, není zákonitě limitace. To je nesmysl. To je snaha o to, aby ten mechanismus směřoval tam, kam má. A ještě jednou, bydlení je pro mě základní životní potřeba. Děkuji. Jak by pánové zareagovali, když si dovolím vyextrahovat asi tu základní myšlenku, která se tedy týče regulace alespoň investorů ze zahraničí, kteří v České republice skupují byty ve velkém. Není tohleto jeden z těch problémů? Já bych dovolil a navázal bych na paní ministryni. Paní ministryně, vy jste zmiňovala Irsko jako jednu ze zemí, kde je to bydlení nejdostupnější. Zmiňovala jste, kolik je potřeba v Irsku platů na to, abyste si to byt nejlevnější. Já teda mám to štěstí, že jsem nějakou dobu v Dublinu žil, žil jsem tam někde v roce okolo 2008. Ta situace v Dublinu v roce 2008 se velmi podobala situaci té, které zažíváme teďka v České republice. V Dublinu byl velký IT boom, byl tam velký investiční hlad po bytech, velké nadnárodní fondy ty byty stavěly a postavili jich velký dostatek. Tím, že jich postavili velký dostatek a jich teďka chmání hodně, proto jsou ty byty tak dostupné, protože jich je dostatek. Aniž bychom se nějak koordinovali, já navážu, přelétneme prosím z Irska do Maďarska. Navážu tady na to, co říkala paní ministryně na začátku, že ani to, kdybychom stavěli, tak by to nestačilo, nepomohlo by nám to, protože to skupují někdo zahraniční. Jako, já nevím, jestli skutečně 30 let po revoluci tady máme problém s tím, že je někdo ze zahraničí nebo z domácí. Myslím si, že to je obzvlášť celkem troufalé tvrzení tady v této místnosti, kde minimálně polovina z vás si typuje, že jsou cizinci. Brno, co by druhé největší slovenské město po Bratislavě. Tak jako tady nějaké takové ty protizahraniční rozmíšky, jenom protože si tady Slovák v Brně bude chtít koupit po studiích jako byt, tak jako najednou je špatný, protože je zahraničí, nevím. Ale o tom Irsku. Ono srovnávat se s západní Evropou a v tom stavění je samozřejmě problém, protože my jsme tady jako ta transition ekonomika pořád ten stín toho komunismu tady cílíme, proto bude asi nejlepší srovnání s tím slavným Vyšegrádskou čtyřkou, která je tak nějak jako aspoň podobná. A tam máme čísla, která nám o tom krásně mluví, jestli teda větší stavění vede ke snížení toho těch cen. Maďarsko, jenom jsem se díval za dobu, shodou okolností mě to tak vyšlo, za dobu poslední vlády, jo? Za poslední 4 roky. Maďarsko
dneska staví o 40% víc než na začátku naší vlády, jo, před 4 rokama. Není to nějak kvůli covidu, oni toho nárůstu o 40% dosáhli už v prvních 2 letech před covidem a proto mohli tam zastavit ten nárůst. Maďarsko byl skutečně rekordman historicky v tom růstu cen, rostly tam ceny ještě víc než u nás, proto tam přišlo to klasické, skutečně tam jsem zase u těch sprostých slov nabídka, poptávka, když vám za to platí, tak to lidi budou chtít vyrábět. To znamená, tam začaly ty byty vyrábět a skutečně se tam teďka zadržel ten neuvěřitelný růst. V Polsku se zadržel o něco míň, no a Polsko navýšilo stavbu bytů za ty 4 roky pouze o 20%. My jsme navýšili, typnete si někdo, kolik jsme navýšili stavbu bytů u nás za období poslední vlády? Bylo to o 10%, ale pozor, to bylo za ty první 2 roky do covidu. Potom jsme spadli zpátky na předvládní poslední na úroveň, čili my jsme vlastně dneska za celé období čtyřleté té vlády nestavíme dneska víc bytů, než jsme stavili předtím. No tak kde potom chcete brát ty poklesy cen nebo aspoň zastavení toho nárůstu? Teďka jenom telegraficky, protože tam bylo ještě pár bodů, nedosáhnete prý na bydlení. To je taky takový trošku mýtus, tady chápu, že možná do vosího hnízda šám, ale vemte si, že ano, dneska máte dvojnásobné ceny bytů, ale úrokové sazby, které platíte, i ty nominální, jsou zhruba poloviční. To znamená, pokud skutečně jste racionální a rozhodujete se o té měsíční splátce, jestli si dovedete můžete ten byt dovolit, pozor, pořád vás můžou ohrozit růsty úrokových sazeb, jo, a to asi zažijete. No, ale nicméně v zásadě vždycky o tom, jestli si můžete ten byt koupit na tu půjčku, bude rozhodovat ta měsíční splátka. A ta dneska je často dost podobná tomu, za co kupovali byty dvojnásobné, teda polovičně drahé byty, ale za dvojnásobné úroky vaše rodiče. Ale vy, na rozdíl od nich, máte úžasnou výhodu. Vy to budete splácet s nehodnocenýma penězma. Reálná úroková sazba, na kterou si dneska půjčujete na byt, je minus 1,8 zhruba, nebo 2%. A každý další dílek, procentuální bod inflace navíc, znamená výhru pro vás, protože to vlastně zlevňuje to vaše půjčování si. Čili nikdy nebyly skutečně byty z toho dlouhodobého pohledu tak levné, jako dneska kvůli té vysoké inflaci, protože ty sazby nerostou ani o tu inflaci. Což neříkám, že bychom měli nastartovat inflaci, abyste měli levné byty. To skutečně takhle nefunguje. Co se týče sousedských vztahů, že jestli má pomoci regulace, že když budeme mít jenom 3 patra, no to tak není úplně, protože když budete mít 3patrový byty, já jsem nepochopil přesně, jak to má být ekologičtější. Budete mít jenom 3patrový domy, tak budete mít města rozplizlejší a rozplizlejší města, podívejte se na Londýn, bude vždycky ekologicky problematičtější ty lidi posuzovat, protože, pardon? Od 3 pater vejš? Je to ekologický? Jo, dobře, dobře. No, mně jde o to, že právě, jako, to je zase fyzika, jo, jakože pohybovat lidi takhle je mnohem levnější, protože tam můžete dát to protizávaží do toho výtahu. To znamená, energeticky použijete mnohem méně energie na posuzování lidí, posunování nahoru dolů, než podél. Tam halt prostě proti vám jde to tření a ztráta to. Takže to určitě není ekologické. No a nevím, jako sousedské vztahy, já samozřejmě si uvědomuju důležitost sousedských vztahů. Uvědomují si to i developeři, proto tam budují tu infrastrukturu. Dneska málo kdo prodá nějaký komplex, pokud tam zároveň nevybuduje školky a všechno ostatní. A představa, že ty sousedské vztahy nějak jako zařídí stát regulací, nevím, asi bych musel být přesvědčen víc. Děkuji, tady mezi tím proběhla menší výměna názorů, tak poprosím možná pana Stropnického, který ještě nereagoval, jestli má chuť zareagovat na předřečníky a pak následně asi paní Maláčovou. Takhle, já si dovolím polemizovat s tou tezí, že státní regulace výstavby brání výstavby bytů. Ta je prostě podle mě falešná a vyzkoušel jsem si ji sám na stavbě, kterou realizuju. Je to kulturní památka, takže něco mnohem těžšího
než postavit na parcele, kde územní plán umožňuje stavbu, bytový dům, protože kulturní památka je navíc stavba, která je veřejně přístupná, což má prostě celou řadu omezujících a zpřísňujících kategorií. Navíc jsou tam teda památkáři mnohem přísnější než u výstavby bytového domu na okraji města. Já jsem to stavební povolení společné dohromady s územím získal po 5 měsících. Víte proč? Protože jsem na ten zámek nechtěl nastavovat 2 patra, tak jako to developeři obvykle chtějí. Já jsem se držel toho, co je v územním plánu, protože za to jsem zaplatil, když jsem si kupoval ten dům. Já jsem si zároveň zaplatil taky za to, že jsem si koupil omezení v tom územním plánu, to mělo vliv na tu cenu. Proto já říkám, že developeři, kteří si koupí pole za městem za 6 000 na metr čtvereční a potom ho chtějí změnit změnou územního plánu na pozemek, na který můžou stavět, tak aby si ho zhodnotili a najednou ten pozemek měl hodnotu 20 000 na metr čtvereční třeba, nebo 25 nebo 30 000, ostatně za to řízení téměř nic nezaplatí. Jo, podle dnešního stavebního zákona, není na to nárok, ale tohle je způsob, kterým oni to zhodnocují a to je to, co na tom trvá tak dlouho. A pak samozřejmě ještě navíc přijdou ty další požadavky na to, aby ty baráky byly vyšší. To je jedna věc. Druhá věc, tady je prostě obrovský problém těch investičních bytů a je teď jedno trošku z mýho pohledu třeba, paní ministryně nemyslela určitě, že, ale nebudu jí, ona si to sama řekne, podstatný je, že kapitál, který prostě jako plyne a teče a přelévá se ze země do země, tak vůbec, to se vůbec netýká, pane kolego, studentů, kteří by přijeli do Brna studovat z Bratislavy a tady si třeba chtěli teď koupit byt, asi na dobu toho studia, že jo, jak jinak, a pak ho zase střelej a půjdou pracovat někam jinam, třeba do Bruselu. Tak to opravdu není jako ten problém, o kterém my jsme mluvili. My jsme mluvili, nebo paní ministryně mluvila o problému, že tady jsou investiční skupiny, které se přesouvají například tam, kde jsou nízké daně z nemovitostí. Proto tady byly tak obrovský nárůsty nákupů ze strany Italů, třeba italských investičních firm před 10 nebo 15 lety, protože v Itálii jsou tak násobně vysoké daně z nemovitosti, že ten, kdo chce podnikat v realitách, ten, kdo chce investovat v těchto oblastech, tak hledá samozřejmě místa, kde naopak je stabilní, kde je stabilní zákonodárství, kde je právní stát, když jsme se stali členy Evropské unie, tak to se znásobilo a tam samozřejmě investují tyhle ty prostředky. Zatímco u nás máme, prosím pěkně, asi to víte, nevím, daň z nemovitosti, kterou si, jejíž výši si vesměs určují, ale obce, průměrně tak strašně nízkou, že třeba za 80-metrový byt, což je poměrně větší byt spíš, to už je větší průměr rozhodně, zaplatíte prostě třeba 1200 korun ročně. To je 3x méně než za povinné ručení na auto, jo, který zdaleka nemá takovou hodnotu, jako má ten byt. Čili asi tak daleko jsme zašli v tom, že jako podporujeme. A proč to ten stát dělá tohle? Proč ta regulace chybí? Proč to dělá, že dělá z investic do bydlení a do bytů nejvýhodnější investici? A mě by zajímalo, jestli tady pánové z investičních skupin, kteří těm lidem radí, kam ty finance mají dávat, kam mají investovat, jestli se třeba snaží přesvědčit o tom, že jsou taky jiný, výhodnější, zajímavější produkty, třeba investovat do startupů, třeba investovat do zelené ekonomiky. To by týhle zemi pomohlo, pánové. Jako, kdybyste dělali svůj biznis s nějakou vizí, jak většinou slyším ze strany biznisu, tak tohle to já bych třeba docela rád viděl. Ale vy těm lidem říkáte, ne, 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 nejvýhodnější je koupit si další byt už v 18. protože z toho nemusíte platit žádnou daň z nemovitosti, nemusíte platit žádnou daň z převodu, už i to jsme vám vylobovali, a nemusíte se o to vůbec starat, můžete ten byt nechat dokonce i prázdnej. V Praze, jak říkala tady Jana, 70 000 bytů prázdnej, to se v každém městě prostě, protože ten byt jde nahoru v té ceně. A nevopotřebovává se tím, že ho používá ten nájemník. Čili ta cena, Ježíš Maria, to je zlatý důl. A tohleto si myslím, že musí stát, dobře, pokud přijdete někdo s jiným řešením, než tím, že jako se začnou stavět a vytvoří se tudíž alternativa, tak já si ale myslím, že je zároveň potřeba snažit se nabídnout ještě investorům, nabídnout jiné způsoby, kam svoje peníze umístit, tak aby to prostě do těch bytů nebylo to nejvýhodnější. Jeden ze způsobů je ale ty byty víc danit. Já se pokusím být stručná. Asi nebudu komentovat to, že
mě, která je, omlouvám se, z těch panelistů pravděpodobně nejvíce kosmopolitní, podsouvat nějaké xenofobní úmysly není pravděpodobně v souladu s pravidly této debaty. Je to přivedeno ad absurdum. Jen jsem zopakoval, co jste řekla. To myslím, že jste nezopakoval, můžeme se podívat na záznam. Ale na druhou stranu můžeme, pokud to chceme přiostřit tuto debatu, tak já si myslím, že stát by měl chránit zájmy lidí, kteří zde žijí a pracují, a měli by být přednější a důležitější než výnosnost možná kapitálu, který přichází odjinud. To je teze, kterou si myslím, že s ní souzním. Takže ano, pokud jste to myslel takto, tak já si myslím, že stát by měl sloužit lidem, kteří zde žijí, a měl by chránit jejich základní životní potřeby. A úmyslně říkám lidé, nikoliv občané. A to je jedna věc. Druhá věc, pokud budeme neustále stavět a zastavovat další půdu bydlením, tak budeme podle mého názoru do určité míry jenom živit tu spekulativní bublinu. A pokud zde správně byl připomenut ten příklad Portugalska a Irska, tak přece to, že tam byla generace lidí, kteří velmi dlouho platili extrémně drahé bydlení, pak ta spekulace splaskla a teď to bydlení je zase opačně velmi levné, tak to je přesně to, co my nechceme, protože jedna část obyvatelstva platila předražené bydlení a pak spousta lidí kvůli splasknutí té bubliny o své peníze přišla. My přece nechceme, aby byly takové extrémní výkyvy. Snad se na tom pro Boha shodneme. Takže to je ten další aspekt věci. A ještě jednou, pokud vám tady každý namlouvá, že platit vysoké nájmy nebo předražené hypotéky je vlastně velmi výhodné, tak to je prodávání teplé vody, prostě to, jako to nefunguje takto. Pokud platíte příliš mnoho z vašeho příjmu za bydlení, což je základní životní potřeba, a nemáte pak peníze na další aspekty života, tak to podle mého názoru není správný postup. A ten recept je jednoduchý. Stát může zasáhnout, tak jak to dělá ve velké části západní Evropy, kde je to normální, kde nedochází k tak obrovským výkyvům a je to ku prospěchu věci, protože to má pak i blahodárný dopad na ty ostatní aspekty života, jako jsou třeba kvalitní sousedské vztahy. Možná z vás má někdo zkušenost, jaké to je bydlet v domě, kde ve vchodu o 30 bytech je obydlených jenom 5. Jo, dříve lidé spolu žili, pomáhali si, trávili spolu volný čas, dnes už to třeba taky možné není. Je to vedlejší aspekt, ale myslím si, že pro velkou část lidí stále ještě velmi důležitý a spadá do té kapitoly kvalita života. Děkuji, zeptám se, jestli by někdo z pánů Bartoně nebo Bruny rád reagoval? Určitě. Zase zkusím telegraficky. Já tady nic neprodávám, na rozdíl od pana kolegy, který se vám snažil prodat návštěvu jeho zámku. Já skutečně jediný, co dělám, a to je moje svatá, dokonce to máme v členských legitimacích napsáno jako ekonomů, my musíme bojovat proti selhání státu v ekonomické osvětě. Jediný, co jsem tady udělal, je, že jsem připočítal inflaci k těm hypotetickým cenám, neplest hypotéční a hypotetický, jo, něco jiného, kterými se tady argumentuje. Stát, když se chce pochválit, tak vám ukáže, jak rostou jeho investiční výdaje a tak dále. Akorát do toho vždycky zapomene připočítat to inflaci a když ji tam připočítáte, tak zjistíte, že ten stát místo, aby investoval víc každý rok, tak investuje míň. To je prostě, jako pokud tady je nějaký ekonom, tak prosím, předávám vám tímto žezlo, pokračujte v tom dál. To je vlastně jediné, co v dnešní inflační době musíte dělat. Jenom jsem použil, připočítal ten argument inflace. Udělejte si z toho závěr sám, já vám žádný hypotéky neprodávám. Chránit proti kapitálu jsme slyšeli, protože stát má chránit české občany a chránit proti kapitálu. On ten kapitál jediný, co dělá, je snaží se tady vyřešit problém, který stát způsobil.
To znamená stavět navzdory těm překážkám a jinak než kapitálem to prostě nepostavíte. Jenom proto, že se udělá politika a vyhlásí se, jako stát má plán jako postavit tolik a tolik a potom ho nesplnit, takhle se byty nestaví. Ty skutečně potřebují kapitál a to už je potom úplně jedno, jestli ten kapitál bude ze zahraničí nebo z domácí, prostě bez toho kapitálu ty věci nepostavíte. No a úplně poslední bod, já myslím, že se vám musím omluvit, protože jsme v podstatě téměř můžeme ukončit tu debatu, protože na jednu stranu jsme slyšeli, že ta teze je téměř vyřešena, protože stavět prý zabírá novou půdu, to je to horizontální stavení, rozšiřování, tak potom odpověď na to je OK, tak nestavme horizontálně, aby jsme nezabírali tu další půdu, stavme vertikálně. Ale do toho zase padne ten bohužel sama sebe vyvracující protiargument druhého řečníka, který říká, my vás zachraňujeme tou regulací, protože těm hnusným developerům, který chtějí postavit vertikálně těch 8 pater, my jim dovolíme jenom těch 6 a tím vás chráníme. Tak jako nemůžete mít zároveň jako řešit tím, že zakážete stavět do šířky, stavějte do výšky a zase na druhé straně, ne, vy nesmíte stavět do výšky, vy musíte stavět do šířky. Jako to je skutečně nekonzistentní a jediné, co mě z toho vypadává, už ta perlička, jako že vás zajistíme ty levné byty, jinak já už jsem trošku nevěděl, jak na to reagovat, když je drahý byty jsou problém a levné byty jsou problém, tak jako fakt nevím. To už potom nemá řešení a tu debatu skutečně můžeme zavřít. A pokud teda nabízené řešení je, že pro vaši ochranu my vám ty byty zdaníme, aby vám zlevnili, tak to už fakt nevím, jako v jakém univerzu se nacházíme, kdy musíme věci zdražovat, aby zlevnili. To už jsme potom u Vericha pálit laciný žito v peci, aby zdražil chleba. Ještě si dovolil navázat na pana Stropnického, který se ptal, proč to stát tak dělá, nebo proč jsou byty tak drahé. Já nevím, já nejsem politik, já prostě ten stát nereprezentuju. Určitě gratuluju panu Stropnickému, že za 6 měsíců získal stavební povolení na svůj zámek. Asi příště využiju jeho kontakty, protože já, když jsem žádal o stavební povolení na řadový dům, tak mě to trvalo 2,5 roku. Jsem člověk, který pochází z Jablonce nad Nisou, je to město, kde je spousta prázdných bytů. Ty byty jsou prázdné, protože v tomto městě je málo pracovních příležitostí. Lidi se stěhují do Prahy, Praha se čím dál více zahušťuje a je to složité. Je složité dojíždět. Za první republiky jste dojeli z Liberce do Prahy za 2 hodiny 37 minut vlakem. Teď v roce 2021 se oproti první republice ta vzdálenost zkrátila o 5 minut. Vlakem jedete z Liberce do Prahy 84 km vzdušnou čarou 2 hodiny 31 minut. Všude ve světě se staví vysokorychlostní železnice. Teďka v Maroku postavili železnici, kde jezdíte 220 km v hodině. Ten limit pro náš koridor Praha-Brno je nějakých 160 km v hodině. To ani nikdy nedosáhneme. Já, když jsem si v tom vlaku byl odskočit na záchod, tak pořád ty toalety se splachují na koleje. Jo, to jsme někde úplně jinde než v Maroku. Jo, ta úloha státu by neměla být regulovat. Úloha státu by měla být dostatečně podporovat infrastrukturu. Já si nemyslím, že tady máme bytovou krizi. Já si myslím, že tady máme krizi infrastruktury, krizi železnic, krizi silnic, krizi chodníků. Pokud stát bude plnit to, co má, politici budou dělat to, co mají a budou podporovat infrastrukturu, určitě tohle zmenší sociální rozdíly mezi regiony a určitě nebude šponovat ceny bytů v Praze, v Brně, v Olomouci, a určitě pomůže takovým odloučeným regionům, jako je Šluknovský výběžek nebo Ústí nad Labem. Ježiš,
Mara, ty kerou. To je strašná snůška demagogií, kam se dostáváme postupně. Budou-li vybudované vysokorychlostní trati, ano, vaše společnosti investorské budou potom inzerovat výborné byty 30 minut do Prahy. Takhle jsou inzerované byty na okraji Prahy, 5 minut na metro, s výhledem na park. Všechny ty věci, které vybudovalo to město, které vybudovaly veřejné peníze, peníze daňových poplatníků, jsou to, co mimo jiné zhodnocuje ty byty, o kterých tady pánové mluví, že, a to, že to je prý ta úloha státu. Ne, já jsem přišel na magistrát v Praze mimo jiné s tím, že jsem považoval za zásadní zapojit přátelé investory do toho, aby nám pomáhali vybudovávat tu veřejnou infrastrukturu, protože to umí každý postavit barák, potom to jako střelit s prominutím a jít to stavět zase o čtvrť vedle a tam pak zůstává tomu městu co? Samý náklady. Obrovská díra do rozpočtu, protože tam zůstává nevybudovaná školka, nevybudovaný parky, nevybudovaná tramvajová trať a tak dále. A proto, přátelé, existuje územní plánování. A to územní plánování stanoví na základě odborné debaty, odborný s demokratickým závěrem, odborný architektů a urbanistů, ale nakonec rozhoduje samozřejmě ta politická reprezentace, jak vysoký, jak široký, jak dlouhý, jak hluboký a tak dále, baráky se na který parcele budou stavět. To ten investor transparentně ví dopředu, když si tu parcelu kupuje, to je zohledněný v té jeho ceně, takže žádný divení není na místě. A pokud ji chce změnit, ano, tak to je to, co potom trvá, to je pravda. Ale to je úplně správně, že to trvá, protože je to nějaká výjimka. Je to nějaká výjimka z toho, co se předtím to demokratické společenství rozhodlo, že má na tom místě stát nebo nestát, protože to třeba má nějaký důvody. Třeba tam ta školka nemůže stát vedle. A ty lidi, který, nebo se tam nemůže vybudovat metro, není všude metro, nebo tam nemůže být vrtka, není všude vrtka, nebude. Ani ve Šluknovském výběžku nebude vrtka. A to znamená, že aby ty náklady té veřejné sféry nerostly úplně do nekonečna, tak proto vzniká ten územní plán, aby se těm lidem taky žilo dobře, aby se žilo předvídatelně. Že si koupíte byt v baráku, který je postavený o 5 let dřív než ten development naproti, a oni vám ho prodají za to, že máte výhled na park, ale naproti pak vznikne barák. A to je jako smysl územního plánování, a proto některé ty věci na tom trvají prostě díl. Nevím, ale myslím si, že to je zkrátka takhle správně. Otázka je, jestli není náhodou trošku prostě k zamyšlení taky to, co dělají ty investoři. Opakuju znova, inflace, která tady teď trvá 5 měsíců, tak opravdu je přechodným jevem, který posledních 10 let se žádným způsobem na výstavbě bytů a jejich cen vůbec ani na strategii lidí nebo investorů neprojevoval, takže bych jako poprosil, abychom tady inflací zbytečně nemávali, protože to s tím skutečně nesouvisí. Děkuji, já se omlouvám. To byla docela dlouhá věta, můžu aspoň, abychom jenom nereagovali, můžu položit otázku? Prosím, abych vrátil. Prosím, jednou větou. Prosím, skutečně jednou větou. Ne, já se omlouvám, už jsme se tady na tomhle točili dlouho a nechci být dojmologický, já mám pocit, že se trošičku jako točíme v kruhu. Chtěl rozseknout tou otázkou úplně bokem. Já bych strašně rád tu debatu posunul ještě dál, za chvilku bude už jednak prostor na dotazy z publika, ale ještě předtím bych se zeptal rád na jednu velice krátkou, nebo na dotaz, a poprosil bych vás o krátkou reakci každého z panelistů. Jestli myslíte, že by mohl pomoci stávající situaci s bydlením rozšíření větší rozšíření družstevního bydlení? Určitě ano, my jsme jako ano, protože je to jeden z nástrojů, jak stavět levněji a rychleji. Funguje to ve Vídni, Vídeň bývá dávána velmi často za příklad a podobný zákon ležel ve sněmovně. Takže ano, protože všechno, ještě abych to jinak shrnula, myslím si, že tu současnou situaci vyřeší vždycky jenom set několika opatření, je to paleta asi 6-7 kroků, které musí být provedeny současně, aby se v řádu 3 až 5 let ta situace zlepšila. A družstevní bydlení je jedno z těch řešení. Děkuji. Pan Stropnický, jestli chce komentovat toto? Já se přiznám, že jsem k tomu asi o něco malinko rezervovanější, ne z ideových důvodů, ale protože si myslím, že naše doba je hodně vypjatě individualistická a družstevní bydlení vyžaduje určitý komunitní plánování, na který si myslím, že je dneska strašně málo kdo zvyklej a dokonce i zvědavej. To není zvědavej.
Protože to vyžaduje, jako každý z vás možná, to si myslím, že asi část z vás, nebo ne každý, ale část z vás to určitě zná, znáte schůze SVJčka, jak těžký je se tam dohodnout na tom, jestli fasáda bude vypadat takhle, jestli se prostě tohle opraví, tam to opraví, do čeho se dají ty peníze, ostatně film Vlastníci to myslím ilustruje docela přesvědčivě. A to družstevní bydlení je náročnější, protože nemáte už hotový dům, ve kterém má každý svoji jednotku, ale musíte společně najít místo, společně najít architekta, společně si říct, jak to bude velký, kdo tam bude mít který části nebo podíly a tak dále. Čili ano, fandím tomu a zároveň si ale příliš nemyslím, že to v České republice v naší éře zažijeme ve velkém. Děkuji. Pan Barton či Bruna? No, já nevím, jestli jsem nedopatření, nebudu souhlasit s panem Stropnickým. Já družstevní bydlení přece nikdo nezakazuje. To, jestli je dneska málo využíváno, tak to jenom přesně ukazuje na to, jak vlastně družstevní bydlení má menší výhodu oproti těm specializovaným hrozným finančním skupinám zahraničnímu kapitálu, aby našlo tu cestu, tou spletitou cestou těch regulativů. To znamená, tady jako družstevnímu bydlení nikdo nebrání. Pokud ale stát říká, je super družstevní bydlení, to zní tak jako hezky, že se všichni jako dají dohromady, bratři, sestry a potykají si a udělají si barák. Jako v té realitě to funguje jinak a pokud stát říká, budeme podporovat družstevní bydlení, tak tím většinou myslí, že jim budou dávat zadarmo pozemky nebo s nějakou slevou a tak dále. No, tak potom samozřejmě to je cesta, že když někomu dáte slevu, no, tak to potom postaví jako levněji, ale neříkejme tomu družstevní bydlení, to je potom státní bydlení pod rouškou družstevního bydlení. Tak děkuju. Já družstevnímu bydlení fandím. Družstevní bydlení tady má velkou tradici, je velmi silně zastoupeno v Německu nebo v Rakousku a myslím si, že v dalších letech bude renesance družstevního bydlení v Čechách. Myslím si, že i třeba při úvěrování dokážou družstva dosáhnout na lepší úrokové sazby na úvěry na ten dům než jednotlivci na hypotéky. Kromě družstevního bydlení bych podporoval určitě i sociální bydlení, ale opravdu jenom pro matky samoživitelky, případně lidi, kteří se někde ocitli na okraji společnosti, mají třeba nějaký zdravotní handicap. Určitě ne to sociální bydlení, jak známe teďka, že v městských bytech žijí lidé, kteří by měli žít někde za komerční nájem, ale družstevnímu bydlení fandím. Děkuji. Ukázalo se, že jsme teďka našli možná jinou klívič, dělící linku, než byla původní teze. Nicméně, nastal čas na vaše dotazy z publika, tak pokud někdo máte nějakou otázku, tak si prosím přihlašte a my vám podáme mikrofon. Nebojte se, nestýďte se, využijte té příležitosti. Já vás jenom poprosím, abyste se v tom případě představili, položili dotaz a řekli nám, koho se ptáte. Zda jedné ze stran, ať už obhajoby teze či protiargumentů, nebo konkrétního řečníka. Poprosím o mikrofon tady do druhé řady. Dobrý den, já jsem Tomáš Švaněk a mám dotaz na paní Maláčovou a pana Stropnického. Jak to vidím já, tak existují prostě nějaké peníze, za které můžeme jako postavit dům a teď v této době, nebo prostě byty, a v téhle době to vypadá tak, že ta cena, za kterou prostě to postavíme, je nižší, než ta cena, za kterou to prodáme. A já si myslím, že takhle to bude trvat do té doby, dokud těch domů nebo těch bytů nepostavíme dost, protože v okamžiku, kdyby ta cena, až se ta cena začne jakoby snižovat, tak se čím dál tím méně lidem začne jakoby vyplácet, stavit nový a nový byty, a čím jakoby se to cena bude snižovat těm nákladům, tak to bude klesat pro všechny lidi, když to budou chtít koupit. Jestli to dává smysl, co říkám. A, takže jestli vy v tom vidíte nějakou jakoby věc, co nedává smysl v tom, co říkám, nebo tak. No, děkuju za dotaz. Já mám pocit, že tohle tady, myslím, říká náš druhý tým, to, co jste teď přednesl, čili
využiju aspoň ten prostor pro to, abych zkusil zopakovat část argumentů pro svou tezi. Ano, pokud jsou náklady tady a výnosy tady, čili máte nějaký výnos nad rámec toho, co jste investoval, když jste stavěl, no tak pak je ale otázka, co vlastně, z jakého úhlu pohledu přistupujete k té věci řešení, pokud jste investor, no tak přece žádný problém není, naopak máte dobré výnosy, můžete dál stavět a omezuje vás stát jakoukoliv regulací. I kdyby byl zrušen stavební zákon, tak by vás pořád ještě omezoval stát, protože by vás omezovaly vlastnický vztahy toho okolí samozřejmě, protože byste nemohl postavit někomu něco úplně prostě přímo do okna. Že? Čili stejně by tam byla nějaká, proto já taky nevěřím moc na zjednodušování stavebního řízení, protože říkám, i kdyby byl stavební zákon zrušen, stejně by byli developeři nespokojeni. A pak je ovšem druhý úhel pohledu, a to je pohled toho, jako řekněme, státu, nebo toho, kdo chce, já nereprezentuju stát, ale toho, kdo chce řešit, kdo vidí, uznává, že existuje nějaký bytový problém velkého množství lidí, nedostupný bydlení, a kdo chce nějakým způsobem řešit, zamýšlí se nad tím. A tam mi přijde, že pokud vidíme, že 30% bytů jde na tu spekulaci a že ty výnosy jsou zvýšený o zrušenou daň z převodu, no tak já si říkám, tak pojďme zkusit jakoby demotivovat ty, kdo chtějí investovat do té oblasti bydlení, a tím se prostě sníží ta poptávka tam, kde není úplně nezbytně nutná. A zůstanou ty lidi, kteří potřebují bydlet. My jsme přesvědčeni o tom, že tím zároveň klesne i ta cena, protože se prostě sníží ta poptávka, odpadnou ty spekulanti, investoři, hodný, zlý, nadnárodní, místní, to je jedno. A zkrátka dobře, tím klesne ta poptávka najednou, když se ještě navíc podpoří alternativou ze strany státu, anebo obce, třeba budou v tom obce schopnější, když by na takovou věc přišlo. Ale Praha už teďko třeba založila, dokonce, že jo, tak tam vedou vládu, co, Piráti, Topka, po dlouhých debatách v tom koaličním období, kdy jsem tam byl já, tak teď v tomhletom volebním období oni založili městskou stavební firmu, která bude v nějakou chvíli byty stavět. Jsme prosadili fond dohromady se sociální demokracií, tady fond výstavby sociálního bydlení, z toho se byty opravujou a začínají se z toho byty stavět. Čili jako, to se tady říká tým B, já mu říkám pracovně, tak zkrátka není tak jako, ano, tohle to je převládající ideologie, která se na nás valí v médiích, ale nemyslím si, že to je vlastně už i převládající stav debaty, kterou vedou ty radnice, a to napříč politickým spektrem. Dobře, děkuji. Můžu s dobrým reagovat? Já bych chtěl jenom... Dáme dovolením slovo paní Maláčové, pak poprosím pana Bartyně. Tak já pak ráda budu na pana kolegu reagovat jednou, aspoň tak, ať něco řekne. Dobře, tak toho využiju, toho přednostního práva. Co se snažíme říct, a já to pokusím se fakt opravdu dvouma větama, protože v tuhle chvíli stále ještě extrémně výhodné investovat do bydlení, i když ho nepotřebuju, z finančního hlediska, tak je mnohem silnější poptávka než nabídka. A tím pádem ty ceny strašně rostou. A vy to, tak jak jsem to pochopila, tak to vnímáte z pohledu investora, ale pravděpodobně budete brzy v roli toho člověka, který bude chtít uspokojit svoji potřebu po bydlení. To znamená, co se snažím říci, je, že ten růst, kdyby stát reguloval trh s bydlením, tak jak je to běžné ve vyspělé civilizaci nebo ve vyspělých zemích, tak platíte za bydlení méně, všichni platíme méně, a tím pádem budeme mít více peněz na ostatní věci, které rozhodují o kvalitě života. A pravděpodobně to budou mít i jiné další vedlejší aspekty, které zvýší kvalitu života, a možná se pak nebude zastavovat ten nekonečný počet ploch nebo zemědělské půdy dokonce. Já jenom telegraficky jsem chtěl poděkovat panu Stropnickému upřímně, protože jsem konečně pochopil, já jsem v té úvodní řeči říkal, že si nedovedu představit, jak by regulací poptávky, snížením poptávky mohlo být dosaženo levnějších bytů jinak než těmi ledními medvědy. A konečně jsem teda pochopil, jestli jsem správně pochopil, tak když uvalíme, a to naprosto souhlasím, pokud uvalíme daň z převodu, nějakou zásadní,
když se budou lidi chtít stěhovat, no tak samozřejmě klesne poptávka po bytech, lidi si budou méně stěhovat, jenom nevím, jestli to je zase jako, považuji to za celkem chucpe, aby jako chom tím omezovali stěhování se třeba na zámek nebo někam jinam, obzvlášť od někoho, kdo stejně jako já chce, aby se tady investovalo do těch startupů a do těch progresivních věcí. Já do nich samozřejmě také investuji, ale vidím, že součástí toho musí být, aby se ti lidi mohli přistěhovat. A k tomu skutečně pokles poptávky skrze to, že lidem zdražím stěhování se a tím pádem dosáhnu pofidérně levnějších bytů, který vám zase potom ta daň dorovná, takže jste tam, kde jste byli a jenom prostě to za vás schrábne stát a ne ten, kdo staví ty nové byty, tak nevím, jestli to je zrovna optimální cena, optimální cesta pro, jak to bylo, země budoucnosti. Velmi stručně. Vy se tady snažíte, pane kolego, lidem namluvit, že daně jsou něco jako naprosto nestandardního, co se v normálním světě neděje. Ale naopak, jako to, pro co tady plédujete, tak je normální stav na východ od České republiky. A my přece nechceme směřovat na východ, my chceme přesně opačně, my chceme jako být ta civilizovaná země. Takže prosím, nepodsouvejte tady, že jako zdanění nemovitostí je něco naprosto nemravného, co se vymyká civilizačním standardům. Zase ekonomovi nepřísluší posuzovat mravnost či nemravnost něčeho jiného. Ano, je tady jeden ekonom, který se mezi tím stavil filozofem, tak tomu by to možná jako příslušelo, ale já jsem neřekl, že je to něco nemravného, já jsem jenom řekl, a to je zase svatá povinnost ekonoma říct, k čemu potom takové zvýšení zdanění povede. A je na vás, jestli chcete být uzemňováni tam, kde bydlíte, a aby vám mělo být bráněno přestěhovat se do Brna, nebo nedej bože z Brna. Tímto děkuji za odpovědi. Můžu ještě já zareagovat? Tak prosím, zkusme jednou větou opravdu. Já myslím, že z drahých bytů se dělá tady zbytečné politické téma. Já nevím, jestli je tohle nějaká debata, nebo už je to volební kampaň na příští období, nevím. Jo, myslím si, že my to tady nevyřešíme. Nedonutíme určitě lidi investovat do startupů, do akcí nebo do bitcoinu. Prostě lidi si budou investovat do toho, do čeho chtějí investovat. Souhlasím s tím, že daně z majetku nebo daně z nemovitostí jsou v Čechách nízké a měly by se zvětšit, ale bytovou problematiku opravdu vyřeší jenom větší nabídka bytů, nic jiného. Děkuji. Poprosím další dotaz z publika. Pán má mikrofon. Halo, jo. Já jsem Tomáš Šetina a mám dotaz na paní Maláčovou a pana Stropnického. Mě prostě vrtá v hlavě taková otázka. Já, když se vrátím 30 roků zpátky, tak tehdy se samozřejmě stavilo skoro všechno, byly státní byty, ale nevím, jestli jsem to mýval jenom já tak, nebo jestli to tak nebylo, ale když jste chtěli státní byt, tak jste museli být třeba ve straně, museli jste mít dobrý známosti, nebo jste museli někoho uplatit. Ty byty byly naprosto tragický. Jo? V panelákách nebyl vůbec problém, když byl mezi oknem a panelem třeba centimetr fuka. Jo? V zimě tam prostě profukoval sníh v podstatě. Jo? Zkuste se podívat na fotky třeba Brna, jak vypadalo Brno před 30 lety. Já se omlouvám, zkusme prosím přejít co nejrychleji k dotazu, ano. Ať stihneme těch otázek víc. Děkuji. A můj dotaz je, protože v podstatě to, co tady slyšíme, socialismus, a můj dotaz je, aby to nedopadlo stejně. Dopadne to stejně nebo dopadne jinak? Tak já zareaguji, jak to bylo v minulosti, nevím. Já jsem ten minulý režim nezažila, nemám s ním zkušenost a nechtěla bych se do něho vracet. Jsem ráda, že jsem byla velmi malá, když skončil, to za prvé. Za druhé, když tady pro něco pléduji, tak jak už bylo zmiňováno, tak já jsem většinou života strávila v Německu, ve Velké Británii, částečně taky v Belgii, a to je ten model, který bych chtěla propagovat. Myslím si, že za vzor k dostupnosti bydlení je dávána Vídeň a to, pro co tady celou dobu argumentuji, tak chci ten vídeňský model. To znamená veřejné, dostupné, kvalitní bydlení,
které je pod kontrolou veřejné ruky, protože to pak slouží občanům, a to je jedno, jestli to toho města nebo té země, to je jedno, o jakém měřítku se bavíme, jde o to, že pokud veřejná ruka kontroluje tuto strategickou oblast, tento strategický segment, tak je to bydlení nejenom že kvalitní, nejenom že dostupné, ale pak tam nedochází k těm negativním sociopatologickým jevům, které jsem popisovala. Takže to je to, co já propaguji. A kdybych to měla říct ještě jednou v kostce, tak mně se strašně líbí ten vídeňský model. Já se hrozně omlouvám, ale strašně mě to budí ještě odpovědět předtím na tu, já se nedostal slovo přitom na mě reagováno, hned se dostanu k tomu, co teď je kladeno za otázku. V žádném případě jsme nenavrhovali zdražovat stěhování, prosím, aby si to náhodou někdo neodnes jako dojem z toho. Je to zdražování podnikání v oblasti s realitama, protože ten, kdo se stěhuje, většinou si koupí byt maximálně jednou nebo dvakrát za život, to je jako statistika. A zatímco ten, kdo v té oblasti podniká, tak prodává desítky bytů týdně, měsíčně a tak dále, proto tu daň z převodu má platit ten prodávající, to znamená ta realitka, jo? Tak to jenom, aby se nemluvilo o nějakým zdražením stěhování. A teď k téhle otázce, jednak tehdy bylo přece 100% bytů státních nebo v tom jako veřejným vlastnictví, dneska jich je 5%, jak jsem říkal na začátku, drtivá většina z nich je obecních. To bylo jedno z těch čísel, které jsem zmiňoval na začátku. Nikdo tady, prosím, nenavrhuje ani 80% státních bytů, ani 70, ani 60, asi ani 30. Možná navrhujeme zdvojnásobit ten stávající počet těch 5%, třeba na 10%. A cílem je nevytvořit státní monopol, ale alternativu k tomu bydlení komerčnímu, který je prostě nedostupný. To znamená, snažíme se najít a vytvořit nějakou alternativu a domníváme se, že pokud ano, asi tam někudy občas foukalo, na druhou stranu v těch domech dneska stále ty lidi bydlí a není to jenom proto, že nemají žádnou jinou možnost. Docela často je to i proto, že to bydlení má okolo sebe zeleň, že tam má to metro v případě Prahy, v případě Brna, nejsem takový znalec Brna, tak nemůžu říct, ale jako ten koncept výstavby těch sídlišť byl zpravidla ten, že tam jako byla i veřejná doprava, že tam byly školky, že tam byly obchody, že tam byla nějaká základní infrastruktura, že tam byl čistý vzduch, protože to bylo na kraji města, kde se zároveň nestavěly výrobní komplexy. To znamená, ti lidé často v těch panelácích bydlí dneska, protože to je určitá kvalita bydlení. Ano, asi po vylepšení, asi po nějakým zdokonalení, ale nutno říct, že teda oni ani ty nový byty dneska nejsou to. A pak je ještě jedna věc, co se týká samozřejmě skepse, pro mě asi pochopitelný, protože jsem pracoval konec konců na té radnici jako radní pro bydlení a taky jsme měli bytovou komisi, která vlastně přidělovala nájemní byty na základě žádostí, tak vím, jaký v tom jako taky, jak to taky může vypadat. Myslím si, že lékem na to by mohl být prostě, jako by měla být digitalizace. Nejsem na tohleto expert, to teď čekám od Pirátů, že všechny tyhle ty neduhy vymyslej, ale a zkrátka to transformujou, ale myslím si, že digitalizace určitě je způsob, kterým snad budeme schopni překonat pořadníky ze 70. let a tím i obavu z toho, že v tom bude něco nespravedlivého. Děkuju. Já vám můžu říct, že v Brně máme metra dvě. A jestli chce protistrana krátce reagovat, poprosím. Já bych si dovolil zareagovat na paní ministryni. Paní ministryně řekla, že se jí líbí německý nebo rakouský model. V Německu nedávno se vedla velká diskuze o tom, že velké množství bytů je ve vlastnictví velkých nemovitostních fondů a byla tam diskuze o znárodnění těchto bytů. U nás, jak bylo řečeno, 75% lidí žije ve vlastním bytě. V Rakousku 50% lidí žije v nájemním bydlení. Já bych se velmi děsil, kdybychom se přibližovali tomu rakouskému modelu. To znamená, že ten podíl vlastního bydlení by se snižoval. Myslím si, že jsme na velmi dobré cestě, co jako teďka posledních 10 let se dělo, abychom se tomu rakouskému modelu přiblížili. Děkuju. Já jsem se trochu ztratil, když se mluvilo o tom, že za komunismu tady byl lepší vzduch, tak nevím. Dobře, děkuji. Přejdeme k dalšímu dotazu.
Mikrofonem vzadu, pak možná poprosím, tady vepředu se hlásili další tazatelé. Kůž? Jo. Já bych se chtěl zeptat pravého bloku, jak v nějakých predikcích vidí to, jak se do těch cen promítnou zdražené stavební materiály a jestli si myslí, že ten trend ve zdražování materiálu a v dodavatelských řetězcích bude nějakým způsobem se spíš zhoršovat, zlepšovat nebo zůstane stejný. Díky za jasnou otázku. Já samozřejmě tady můžu po vyleštění křišťálových koulí plácnout něco, ale spíš bych vám chtěl říct nějaký důvody, proč si myslím, že zdražování materiálu, na rozdíl od inflace, která určitě nebude dočasná, tak si myslím, že zdražování materiálu bude dočasné. A tedy z toho můžete vyvodit, že ano, i poté, co zase se materiály trošku vrátí na původní úroveň, tak inflace přesto bude dál pokračovat. Ty ceny materiálů se promítnou do primárně budoucích stavění, takže vzhledem k tomu, že stavění je prostě věc na roky dlouhá, tak předpokládám, že budou kvůli těm dnešním cenám materiálu růst ceny bytu i za 2, za 3 roky, i když už se dávno zapomene na nějaké dočasné ceny materiálu. Rád bych se mýlil, rád bych se mýlil v tom smyslu, že by nerostly, že by to bylo tak krátkodobý ten nárůst materiálu, ale asi bude vyšší. Ale myslím si, že to, co tady dochází k tomu nedorozumění, proč jsou ty byty tak drahé postavit, máme tady tvrzeno, že to je kvůli nějakým maržím těch developerů. Ono, té marže je to těžko jako tam nějak definovat, jak tu marži. Ono většinou, když se udává ta obrovská marže, kterou je potom argumentováváno, tak se téměř vždycky zapomíná na cenu peněz v čase. Jo? Že si prostě jenom postavíte, nebo dáte si vedle sebe, kolik ty stavitelé zaplatili za práci, za ty materiály a podobně a cokoliv dostanou nad to, už je bráno, že to je jako jejich marže. Naprosto se zapomíná, že je tady nějaká cena těch peněz, že on si na to ten, kdo stavil ty peníze, ten téměř nikdy nestaví za svoje. On si na to musel půjčit od banky, za to něco zaplatit a ty peníze měl vázaný po určitý čas. Mezitím mohl to investovat do těch startupů nebo do těch ostatních věcí, které taky máme prý prodávat. A to všechno jsou prostě základní ekonomické účetní věci, takže jako ta marže skutečně není nějak zásadní, zvlášť když do toho dáte potom to zdanění a tak dále. Čili myslím si, že ten problém, že skutečně bych neodsuzoval růst cen materiálu, jakkoliv bude možná významný, tak určitě není to hlavní příčina toho, proč máme dnes a i v budoucnosti budeme mít tak drahé byty. Tak ještě za mě, já mám pocit, že z developerů tady dělají obrovský démoni. Bych chtěl říct, že čeští developeři nejsou o nic horší než němečtí developeři nebo polští developeri. Jsou to developeri jako každý jiný. Bylo tady řečeno, že byla zrušena daň z nabytí. Já bych jenom chtěl opravit pana Stropnického. Daň z nabytí se neplatila u prvotních prodejů bytů, které byly nově postavené. Co se týče cenám stavebních materiálů, na které jste se ptal, kupující nezajímá, za kolik to postavil ten developer. To je věc toho developera. Prostě když to developer postaví draze, tak kupující má nějaký obnos peněz, který za to je ochotný a schopný dát. Takže ho cena stavebních materiálů ani prací developera nezajímá. Prostě pokud ty byty budou předražené, tak to kupující nebudou akceptovat. Děkuji a velice rychlá reakce paní Maláčové. Já bych chtěla ještě dodat, protože mám pocit, že tady strašně ideologicky přituhuje, tak chtěla bych na vysvětlenou říct, že samozřejmě, že všichni jsme velmi vděční za to, že žijeme v tržním hospodářství, ale pokud se vždycky nějaká část toho systému takovým způsobem značně vychýlí, že se nejedná o zdravý jev a ty ceny nemovitostí rostou meziročně celé republice, to není jenom otázka velkých měst, třeba o 15-18% meziročně v průměru,
tak to prostě zdravý jev není. A má to mnoho příčin. A není to nějaká demonizace developerů nebo demonizace investorů. Do určité míry jsou všichni tito aktéři potřeba. Co se nám ale stalo, že se nám ta situace vymkla z rukou a v tuto chvíli ten systém je mimo rovnováhu. A regulace má tu rovnováhu zase nastolit, tak aby to všechno vedlo k tomu kýženému cíli, že tady budeme mít za normální tržní ceny, když bude nabídka a poptávka v rovnováze, dostupné bydlení, které vás nebude třeba stát 60% příjmu domácnosti. O to tady jde. Děkuji. No, pokud něco regulujete, nedosáhnete tržních cen, to jsou zregulované ceny. To by s vámi celá řada ekonomů nesouhlasila. Tak. Můžete jednoho jmenovat? Tak já se omlouvám, ale já mám vzdělání, které jako jsem nabyla v Německu a ve Velké Británii. V životě jsem tam nezažila tuto debatu. A prostě úlohou státu je usměrňovat společenský život. To je důvod, proč zde máme legislativu. A to je prostě úloha státu. To není něco, co je nezdravé nebo co zavání, jak se tady snažíte neustále naznačovat komunismem nebo nějakým despotickým režimem. V tuto chvíli, a sami se to přiznali, máme jedny z nejnižších nemovitostí daní ve vyspělých zemích světa, v tom společenství OECD, a vede to také mimo jiné k tomu, že pak jsou pro všechny lidi nemovitosti extrémně drahé a nedostupné. Tečka. Paní a jeden z nástrojů řešení, a já říkám, že těch cest je zhruba 8 a měly by být aplikovány všechny, je to, že se například začne platit vyšší den od čtvrté nemovitosti, vyšší den z nemovitosti, ale také to, že stát začne stavět byty. To má být znovu nastolení té rovnováhy. Paní ministrině, stát tady reprezentujete vy a myslím si, že vám voliči vystavili za vaše působení vysvědčení. Dobrý, já bych dovolení tady to... Jenom pro stenozáznam, otázka nezněla, jestli může paní ministrině jmenovat jednoho ekonoma, kdo si myslí, že stát má mít nějakou roli. Otázka zněla jednoho ekonoma, který říká, že regulovaná cena je tržní nebo normální cena. Tak děkuju. Já teďka poprosím jenom pana Stropnického o velice krátkou reakci, ať stihneme ještě poslední dotaz. Děkuji. Já jsem možná víc než Jana Maláčová teda kritický učitel úloze developerů, protože jsem s nima přišel ve velkém dostyku a vyslechl jsem si mnohokrát jejich argumentaci, ta se vůbec neliší od toho, co poslouchám dneska. Je to úplně jedno, jestli jsme v roce 2012, 14, 18 nebo 20, vždycky se najde nějaký důvod, proč stát může za zdražování a proč regulace je špatně. Ta marže je dneska už okolo 40%. Je to samozřejmě číslo, které se nedá úplně přesně ověřit, je to prostě číslo, který já si zjišťuju v kuloárech, tak abych měl o té věci přehled, ale jako takový podnikáníčko to teda žádná oblast jiná nenabízí. To znamená, kdo je ten, kdo tady nemá vůbec zájem na tom, aby se s tou věcí něco stalo? No to jsou právě ty investoři, to jsou ty developeři, protože ty z toho mají prachy jak blázen. Děkuji, ještě bude možnost na sebe trošku reagovat v závěrečné řeči, tak prosím, nechme si to na to a stihneme ten dotaz. Zvyšných rukou je tu vícero. Tady kolega vepředu se hlásil už před chvílí. Dobrý den. Já přidám podnět do debaty a otázku na všechny, jestli nepřistoupit i předtím ještě i k rekonstrukci bytů, které už existují, protože mám informace, že například tady v Brně v nejmenové části, nebudu teďka tady jmenovat, tak existuje třeba určitý počet, je to v řádu stovek bytů, který jejich minulý nájemníci zničili, tak jestli prostě nějakým způsobem rekonstruovat i byty, které jsou dlouhodobě prázdné a prostě nevyužít tyto byty, určitě to není pouze v rámci Brna, ale je to i v jiných městských částech, v jiných městech. Děkuji. Děkuji, otázka je asi poměrně jasná, tak já poprosím všechny panelisty o pokud možno co nejstručnější odpověď, ať ještě stihneme nějaké dotazy. Děkuji. Rekonstrukce bezesporu zvyšuje pak
užitkovou hodnotu toho daného bytu, takže samozřejmě pak je to ale asi otázka dostupnosti finančních zdrojů, pokud je to majetek města, tak tam bude ten zakopaný pes. A co se týká ještě dotazu pana kolegy, já jsem si teď uvědomila, že vlastně jako co je strašně velký problém v Česku, že zaměstnanci firem se považují za ekonomy a často se to plete s akademiky v oblasti ekonomie. Takže pokud chceme vést tuto debatu, tak... A já jsem na které straně? Prosím, zůstaňme u otázky. Prosím, zůstaňme u otázky. Já jsem zaměstnanec, aha, ok. Jestli můžu poprosit panelisty o trošku kultivovanější debatu, přece jenom nejsme u Václava Moravce ani paní Tománkové. Zkusme si neskákat do řeči a věnujeme se otázkám, které právě probíhají. Já vím, že je to téma emotivní a mohli bychom se na něm asi dohádat i diskutovat hodiny, ale času moc nemáme. Tak děkuji paní Maláčové, poprosím ještě pana Stropnického, než předám slovo na druhou stranu panelu. Myslím si, že to není úplně klíčová věc. Ano, pokud je bytový fond v té dané obci v nedobrém stavu, v Praze to taky tak bylo, tak jsme samozřejmě postupovali takhle. Na druhou stranu, pokud je ten bytový fond rozptýlený, což třeba jako na Žižkově byl, tak se opravovaly ty byty většinou poté, co je opustil ten daný nájemník. To znamená, to není někdy skončený proces, že si řeknete tak, v tomhle volebním období opravím všechny obecní byty, obsadím je a jedu a pak můžu začít stavět. Oni se vám mezi tím zase uvolňují, to znamená, to je prostě kontinuální věc a nedá se říct, že jedna věc se udělá nejdřív a druhá potom. Tak tady si myslím, že jsem asi nejpovolanější člověk té otázce, protože jsem zrekonstruoval vysoké desítky bytů a odešli ode mě spokojení kupující. Určitě jsem na tom nerealizoval 40% marže, jak tady zmínil pan Stropnický. Myslím si, že rekonstrukce bytů je ta správná cesta. Neměla by se zabírat další orná půda města, by neměla růst do šířky. Určitě bychom měli rekonstruovat brownfieldy, měli bychom rekonstruovat stávající bytový fond a stavět do výšky. Takže ne do šířky, ale do výšky a rekonstrukce je ta správná cesta. Já jsem chtěl poděkovat paní ministryni, že mě udělala hroznou radost. Mně se poprvé v životě stalo. Zatím jsem vždycky byl peskován za to, že jsem ten akademik a že mluvím příliš jako ten univerzitní člověk a že realita je jiná. A poprvé mám ten krásný zážitek, že jsem osočován z toho druhého, že tady mluvím jenom za svého zaměstnavatele, který mimochodem si taky myslí, že mluvím jenom akademicky, tak už nevím. Proto se nevyjádřím k tomuhle, protože vlastně nevím, za koho mám mluvit, ale chtěl bych tady paní ministrině poděkovat za ten dárek a protože je paní ministrině sociálních věcí, tak to v její jméně dám na charitu. Takže moc krát děkuju, ale fakt jsem si to užil. Děkuji a je tady prostor pro poslední otázku. Poprosím mikrofon tady do první řady. Omlouvám se, ale pan kolega se hlásil už asi třikrát. Tady můžete se přihlásit, ať vás vidí paní organizátorka. Jenom pro všechny informace, během tohoto dotazu budou okolo vás chodit organizátoři a vyzbírají si od vás lístečky, jaký je váš názor na tezi, o které dneska diskutujeme, ke konci debaty. A po tomto závěrečném dotazu, který zodpoví panelisté, přikročíme k závěrečným proslovům hostů. Děkuji. Halo. Takže přeji krásný večer. Mé jméno je Marek Pleva a já budu klást otázku na všechny obě strany, které tady jsou. A otázka zní, jelikož šéf Realitek MNM Petr Murcinka nedávno říkal, že se nenacházíme v cenové bublině a že ceny už nebudou klesat. A moje otázka tady zní, zdali si to myslíte, že se nacházíme v cenové bublině nebo ne a proč? Děkuji za tento dotaz. Já tentokrát bych možná začal u pánů po mé pravici, jestli by mohli se chopit slova jako první. Podle ČNB, pokud se nemýlím, tak v poslední predikci nebo v posledním odhadu mají někde nadhodnocení nebo bublinovitost někde kolem 20-30%. Když jsem ještě býval tím akademickým ekonomem, tak ta bublinovitost se vždycky strašně špatně prokazovala v ten daný moment, vždycky se ukázala až nakonec, anebo se taky neukázala. Takže můj odhad, kolik je takzvaná bublina, vlastně nedokážu definovat. Jestli si ptáte, kam budou mířit ceny,
tak se obávám, že můžou jít i v tom reálném vyjádření, já myslím kvůli inflaci, jenom nahoru, protože pořád bude pokulhávat nabídka za poptávkou. A bohužel, protože pokud nás někdo poslouchá a tato debata bude mít vliv na reálný svět, tak si myslím, že po dnešní debatě ty ceny budou růst ještě rychleji, protože většina těch regulací, které měly přispět k řešení toho problému, které jsme tady slyšeli, povedou spíš k omezování, ještě většímu omezování nabídky a nic neudělají s tou poptávkou. Tak já navážu na pana kolegu Bartoně. Česká národní banka si myslí, že ceny nemovitostí jsou o 20% nadhodnocený. Já myslím, že je úplně jedno, co si myslí Česká národní banka. Důležitý je, co chtějí se svýma penězma udělat lidi. A s čím se potkávám, je, že lidi mají obrovskou paniku z toho, jak se jim jejich úspory znehodnocují. Takže dovedu si představit, že při rostoucí inflaci budou lidi ještě více investovat do pozemků a do bytů, protože na rozdíl od toho, co si myslí tým A, si myslím, že byty jsou statek, jsou nějakým zboží a to zboží je vzácné. A pokud se znehodnocují peníze, tak lidi tyhle ty peníze, které se stávají bezcennými, mění za vzácné věci. Já mám teď samá čísla tady v podkladu, teď jsem na to koukala v průměru podle veřejných institucí a to je směrodatné pro mě, zejména ČNB. Jsou v průměru nemovitosti nadhodnocené o 17%, v těch vysoce atraktivních pak o 21%. Uvidíme, já nejsem odborníkem, necítím se být odborníkem na tuto danou oblast, přála bych si skutečně, protože jsem tu v tom panelu za ještě stále v tuhle chvíli za stát, za vládu, tak aby jsme nepotřebovali a nemuseli řešit, když potřebujeme bydlení, ta zásadní životní rozhodnutí, aby něco tak důležitého, něco tak prostě potřebného nevedlo k zásadním, jako k zásadním životním rozhodnutím. Abych chtěla, aby jsme dlouho zvažovali jiné věci, protože když je bydlení drahé, tak to má provazbu například i do demografického vývoje. Víte, že, a to se týká zejména vaší generace, že dnešní mládež odkládá například rozhodnutí o založení rodiny, protože jste zodpovědní, protože nemáte vyřešené bydlení. To nám pak zase na druhou stranu zkomplikuje udržitelnost důchodového systému, protože pak lidé často nestihnou to druhé nebo dokonce třetí dítě. Myslím si, že nám to pak určitým způsobem podvazuje i spotřebu, která je daná domácí poptávkou v ekonomice, protože když dáte velkou část příjmu své domácnosti za bydlení, tak už pak nemůžete ty peníze utrácet za jiné věci, které jsou podle mě udržitelné nebo vedou k většímu rozkvětu ekonomiky a tak dále a tak dále. Takže přála bych si, aby tak základní věc jsme měli v Česku vyřešenou a aby bydlení bylo dostupné pro všechny lidi. Vím úplně zjednodušeně, pro mě bublina vypadá takhle a náš stav vypadá takhle. Takže tady je tenhle ten stav kontinuální, to, že reálná křivka toho, kde ta cena možná má být, je ta spodní a my jsme pořád pohybujeme na tý horní, protože tam je k tomu připočtená mimo jiné ta marže, tak to je prostě jiná otázka, ale nevidím v tom žádnou bublinu, protože ten stav je setrvalý posledních 10 let. Tak já děkuji všem panelistům za odpověď na tuto otázku a myslím, že můžeme přistoupit k závěrečným projevům, které by se měly ideálně vyjít do 1 minuty. Tak poprosím opět v pořadí obhájce teze, poté odpůrci teze, jestli začne paní Maláčová nebo pan Stropnický. Já to nemám připravené, já přemýšlím, co říct nového, co v té debatě ještě nepadlo, co mě zaráží. Takže vlastně jakákoliv snaha o řešení problému je vnímána jako něco zlého, něco škodícího tržním silám. Já si naopak myslím, že
kvalita vládnutí a veřejných politik spočívá v rovnováze a v protiváze sil. To znamená, že nespoutanost ekonomických sil není za každé okolnosti zdravá, tak jak se nám od 90. let vykládá. Neznamená to, že pochybňuji osobně svým názorem tržní hospodářství, tyto tendence názorové jsem se také zaslechla. Naopak, jen si myslím, že bydlení se nám v tuto chvíli urvalo z rukou, vymklo z rukou, trh selhal a je potřeba, aby stát zasáhl. Podle mě ty intervence mají být dvojího druhu. Přes daňový systém, tak je to, jak je to běžné v západní Evropě, a pak také přes vytvoření vlastního bytového fondu, který bude ve veřejných rukách, tím pádem se bude určitá část segmentu trhu s bydlením kontrolovat, vytvoří se tam také jistá konkurence. A to je ta druhá kategorie intervencí. Povede to k tomu, že se bydlení zkvalitní, zlevní a zároveň například pak stát bude schopen i řešit tak negativní jevy, jako je obchod s chudobou, který se nám promítá do dávek o bydlení, ale to by bylo na speciální další debatu. Takže to je můj názor a myslím si, že vždycky protiváha, vyváženost těch dvou sil je důležitá pro nás, pro všechny a pro tu budoucnost, která nás čeká. Děkuji. Pan Bartoň nebo pan Bruna? Děkuju. Já jsem člověk, který vám určitě přeje, abyste si svůj bytový sen splnili. Nemyslím si, že regulací bychom toho dosáhli. Myslím si, že všem z vás se teďka sen o vlastním bydlení hodně vzdaluje. Nejsou asi za to zodpovědní chamtiví developeři, prostě jsou levné peníze a lidé nevědí, co s těmi penězmi, tak kupují byty. Znova zopakuju, co jsem tady řekl. Úloha státu je investovat do infrastruktury. Stát by si rozhodně neměl hrát na developera, protože si myslím, že by to zvýšilo zase korupci a ten proces výstavby by nebyl efektivní. Stát by se měl zaměřit na stavbu železnic, dálnic, metra, zlepšit infrastrukturu, určitě by se mělo zjednodušit stavební řízení, měly by se rekonstruovat stávající byty, opuštěné brownfieldy by se měly předělat na bydlení, města by se měly zahušťovat a mělo by se stavět do výšky. A pokud stát bude suplovat soukromý sektor, povede to ke kšeftování s bytama a myslím si k dalšímu zdražování. Děkuji. Závěrečné slovo pana Stropnického. Trh není všespásný, stejně tak jako ani stát není všespásný, a proto jsou oblasti, ve kterých je žádoucí, aby se stát angažoval, zvlášť pokud je zcela zřejmé, že po velmi, velmi dlouhé době, kdy zdůrazňoval jsem to jako první větu, kterou jsem tady řekl, kdy tento stát nemá žádnou aktivní bytovou politiku, což je od roku 1989, tak aby se do této oblasti vrátil. Chci znova zdůraznit, že to nemá být, aby se tam vrátil ve 100%, v 50%, a možná ani ve 30%, ale domnívám se, že určitě má do toho segmentu vstoupit a vedle regulace v podobě daňového znevýhodnění nadměrného množství vlastnictví nebo velkého vlastnictví, tam, kde se stává to vlastnictví z bydlení podnikáním, tak aby vedle toho nabízel i tu alternativu, to je celá ta debata o té výstavbě, tak aby to nebyla jenom regulace, jenom bič, ale aby to byl i určitá nabídka, aby prostě vedle toho soukromého komerčního bydlení existovalo i státní. Když to s těmi 5% navíc toho veřejného sektoru zkusíme, tak uvidíme. To zrušení té daně z převodu jsme zkusili a to nezabralo. Pojďme zkusit něco jiného. Děkuji a poprosím o závěrečné slovo pana Bartoně. Na akademické půdě, v akademické debatě by měly být používány argumenty, které splňují základní akademické požadavky, zejména na jejich dohledatelnost a
citovatelnost. Proto mimochodem, když vypíšete svoje bakalářky a magisterské práce, proto na vás vaši poradci tlačí, abyste všechno citovali. My jsme tady slyšeli, že developeri mají nějaké 40% marže, ale bylo přímo řečeno v tom citaci, nedá se to ověřit. Další číslo, které jsme tady slyšeli od obou kolegů z protistrany, bylo údajných 70 tisíc bytů prázdných, teď nevím, v Praze. My jsme se to snažili, protože už to tady cirkuluje nějaký ten pátek, snažili jsme se to dohledat, ani novináři nejlepší to nebyli schopni dohledat. Je to ten mem, který jako nikdo neví, kdo ho stvořil, a jenom se lidi navzájem citují, že někdo před nima řekl, že je tady těch 70 tisíc lidí. Já bych pro kvalitu akademické debaty, pokud máte ten zdroj, upřímně říkám, prosím, dejte nám zdroj, podle jakého výpočtu jste vypočetli 70 tisíc prázdných bytů, protože základním problémem, i kdybychom nakrásně měli při shrnutí říct, že tady může být nějaké investiční část té poptávky, tak přece investor poslední, co by chtěl, je koupit si byt, obzvlášť, když je tak drahý, a nechat ho prázdný. Ten investor, pokud teda si koupí byt navíc, tak jej okamžitě pronajímá, tím pádem zvyšuje nabídku bytů k pronájmu a snižuje cenu pronájmu. Ceny pronájmu skutečně rostou mnohem menším, a zase jsou to citovatelná data z Eurostatu, mnohem menší rychlostí než ceny na prodej. Čili k úplnému shrnutí, my se můžeme asi naše strana shodnout s protistranou, která říkala, že tady došlo k vychýlení systému a stát musí zakročit. V tom, že došlo k vychýlení systému, my se s nimi shodujeme, jenom říkáme, že ten systém vychýlil stát. A pokud budeme bojovat proti regulaci tím, že zvýšíme regulaci, tak je to úplně to stejné, jako když se za komunismu chtělo bojovat za mír. Takže pokud jste ještě nehlasovali, pokud nechcete bojovat za mír, hlasujte proti rezoluci. Tak teď vás možná trošku zklamu, protože nejenom, že naši hosté už hlasovali, ale já znám i výsledky. Nicméně děkuji všem čtyřem panelistům za tuto diskuzi. Tak a nyní ty slibované výsledky. Jestli si pamatujete, na začátku jsem říkal, že při vstupu do auly bylo 41 z vás pro tezi, 63 proti tezi, 29 z vás nevědělo. Před chvíli, když jste odevzdávali své hlasy, což bohužel bylo ještě před závěrečnými proslovy řečníků, ale bohužel jinak to asi organizačně udělat nejde, tak pro tezi bylo 24 z vás, to znamená o 17 méně než na začátku, proti tezi bylo 77 z vás, což znamená o 14 hlasů více než na začátku, 19 z vás stále nevědělo. Tímto bych rád pogratuloval vítězné straně, to znamená straně, která byla proti tezi, s kterou jsme dneska debatovali. Nicméně já si troufám říci, nebo minimálně vyslovit přání, že tato debata nebyla jenom soutěžní debatou, jestli vyhraje jedna nebo druhá strana, komu se podaří přesvědčit více diváků, ale že posloužila i k představení argumentů z různých úhlů pohledu a doufám, že třeba i trošku ke kultivaci debaty na toto téma. Závěrem bych rád poděkoval organizátorům debaty, kterými byla studentská sekce Mezinárodního politologického ústavu, Fakultě sociálních studií a Masarykově univerzitě, že debaty podporují, a i vám, divákům, kteří jste přišli do sálu a nebo se na nás díváte online. No a rozhodně mé velké díky patří i panelistům, kterými byly po mé levé straně Jana Maláčová a Matěj Stropnický. Po mé pravé straně Vladimír Bruna a Petr Bartoň. Děkuji. No pokud máte chuť, touhu o tématu ještě třeba dále diskutovat, doporučuji navštívit facebookovou stránku Masarykovy debaty a tam v komentářích se třeba ještě potkáme. Děkuji, přeji pěkný zbytek večera a těším se na některé z dalších debat zase na viděnou.